Dala si hádat cigánce, dala si hádat cigánce. 3. října 2014 se uskutečnil v ostravské knihovně na Vyvejdách křest publikace Z hlubin Ostravska. Autorem je Jiří Jezerský, knihu ilustroval Petr Janča a slavnostně pokřtil Jaromír Nohavica. Dobrý den, milí přátelé, vážení hosté, vítám vás v knihovně na Vyvejdách. Dnes se zde uskuteční křest knihy Z hlubin Ostravska. Než předám slovo autorům, přivítám mezi námi váženého hosta, který knihu pokřtí, a tím je pán Jarek Nohavica. Kniha je vydána, spoustu práce bylo uděláno a nechám teda a předám slovo autorům. Dámy a pánové, milé děti, všechny děti milé, zdravím vás v nejkrásnější knihovně v České republice a v Evropě. Neexistuje pěknější knihovna, než je tato, ve které jste se sešli buď sami ze své vůle, nebo na naše pozvání, abychom přivedli na svět další publikaci, kterou jsme si dovolili napsat, a je taková trošku zvláštní tím, že je okořeněna obrázkami, které namaloval můj přítel Petr Janča. Jsme si dovolili udělat takovou fiktivní postavu takového ostravského Járu Cimrmana, který své sestře, která je taky vymyšlená, Maričce, píše o tom, jak to vypadá ve staré Ostravě kolem roku 1900. Tato publikace se bude prodávat. A pro vás, když jste tady přišli a udělali jste mi publikum, tak pro vás vydám za minimální cenu. Ona bude stát 99 korun, tak vám to prodám za 9,90. Výborná nabídka, no nekup to. V jedném domku na zarubku měl tam chlopek švarnou robku a ta robka tého chlopka rada ní měla. A ten její chlopek dobrotisko byl, u té svojí robce všicko porobil, že paně jí pombyl, brakům dával žrat, děcko musel kolíbat. Jiří Jezerský byl řadu let zaměstnán v ostravských dolech a železárnách jako elektrotechnik. Jeho technickou literární prvotinou byla příručka elektrikáře těžního stroje. Po 30 letech vyšla v roce 2002 druhotina s názvem Jsem Viking, kterou sepsal již ve funkci místostarosty Ostravy Mariánských hor a Hulvák. Publikace Z hlubin Ostravska, vycházející v těchto dnech, je jeho nejnovějším a zatím posledním literárním dílem. Jako robka je, dožralo to chlopka, že tak hlupý byl, do hospody zašel, vyplater přepil a jak do dom přišel, řval, jak vyhrom byl a tu svoji robku zbil. Šilma robka, rada chlopka, jak un pisko, una hopka, Hanisku sem, Hanisku tam, jo tě ráda mám. Věřte mi, Ludkové, že to tak má být, raz za čas robce kožuch vyprušit a potom je dobrota jak ovečka a má ráda chlopečka. Každý, kdo jde na tramvaj, by měl vyfasovat parázol. Nechceli, aby se mu uhelný prach nasypal za košulu anebo na tělo. Mostek je totiž řadně děravý a tak puští nejen prach, ale i kúsky uhla. Au, to určitě bolí, jak ti to spadne na hlavu. Ano, centrum Moravské Ostravy je živo. Na hlavní cestě kolem Jamy Karolíny je každý večer a v neděli celý den chodník zaplavený zemlujícíma a opilýma ľuďma, co čumí na ty rozličné tingle-tangle vedle cesty rozestavěné. Vůbec jim nevadí, že čestně vedle chodníku je ještě co 5 minut místní dráha, která musí s ohlušujícím zvoněním a pískotem ty zastupy rozhánět. Opila individua nenechají žádnou kolem vůdců sukňu na pokoju. A tak se ani nedivím, že ženské se tím místům oblúkem vyhýbají, bo ty drsné průpovídky, kterými jsou často lané, jsou víc jak nevkusné. Ale i jinde to prý není o nic lepší. Hospody kolem Karoliny mají svoje odstrašující historky. Třeba ta Chile z listopadu. Naproti Jamy Karolina má svoju butiku hospodský Freitner. U něho bydlí krejčí pan Šigut.
který ale Freidnerovo pivo nepije, nechutná. A tak posílá svého učňa pro pivo do jiné hospody. Když se ho s pivem odehda vracel, čekali na něho v průjezdě 2 výrobci a polili mu obličej líhem. Synek se sesul v hrozných bolestách na zem a volal o pomoc. Přivolaný doktor mu oči vymyl, ale pořád si není jistý, jestli nepřestane jít. Veřejnost se domnívá, že darebáky navedl Freidner, aby se pomstil, že Šigut nepije jeho pivo. Nejsou svědci, nikdo nikoho neviděl a proto vyšetřování uvízlo na mrtvý bod. Na Moravské Ostravě se mluví na radnici německý, u nás v Čertové Lhotce česky. Tvůj bratr Josef, tesař na šachtě Ignat, ve Lhotce 3.12.1900. Praha to je rád, Ostrava je děs, 300 000 halířů a jinak vzdechnul pes, doly hutě plno rtutě, samá robota a stres. Praze Karlův most, v Ostravě je prd, prostě kde víc není, tam nebere ani smrt, že já hlupina stará kolena, jsem tu takhle smrt. Ostravica spadne za chvíli, všude kolem plno debilů, na stodolí redokichy, baník tež už není jako dřív. Ten má pořád břih, dáš si ze 2 ze 3 asi docent nebo ink, nejdůležitější ze všeho je správný marketing. Ostrava, s 3 vykřičníky, Ostrava, to není Nairobi, Ostrava, vítá brigádníky, Ostrava, kdo robí, zarobí. Když jsi viděla, musíš na to srat, musíš něco vydržet a furt nepiskovat. Bílý medvěd tež nenadává, na závěje a chlap. Pendolino tam, Pendolinowské, když tě to tu cipé nebaví, tak můžeš jet. Jisterka a kafe z bagetu za 1800. Ostrava, střepní vykřičníky, Ostrava, to není Nairobi, Ostrava, vítá knihovníky, Ostrava, kdo robí, zarobí. Ho! Milá sestro Maričko, to, co jsem si včera k večeru vyslechl v hospodě u Havránka, kam běžně nechodím, mi tak zprotivilo pivo, že ti to musím vylíčit. Stáhl mě tam Jacek, abych prý zašel mezi proletariat. No, poslechl jsem ho a z těch keců mi bylo špatně. U Havroša bylo hodně hlučno, hlavní slovo měl nějaký Šukajda, známý partajnický zaslepenec. Stál tam s půl litrem v ruce, jak nějaký apoštol, a kázal o všem možném. Hlavně, jak se má v obci hospodařit, co se má ve škole učit a jaký by on, kdyby byl burgmajstrem, zavedl pořádek. Pak se pustil do Němčourů a do Poláků, jak všechno dělají blbě, jak neschopný je náš ministr zahraničí a vůbec celá vláda. Někteří z posluchačů mu přizvukovali, jiní si ho měřili úkosem a mlčeli. V tom se rozletěly dveře a vešla jakási ženská. Jedného caparta vedla za ruku, druhé děcko měla v náručí, chvíli očima bloudila po lokale a pak ho uviděla, našeho velkohubého Murderlanta. A spustila. I ty zatracený chlope, tak já tě hledám po celé Lhotce a ty se tu valíš šulky a fofruješ všechny naše koruny. Ludkou, já s tím mojím ožralům není k vydržení. Děcka chodí otrhané, do chalupy leje, dřeva ani uhla na zimu není a on tu chlaště jak urvaný ze řetaza. Kaže celému světu, pořádkuje kaj co a doma bídy a psoty plno. Neposluchejte toho balámu boja, bo se neumí ani o děcka postarat, ale všem radí, co by měli robit. Svůj monolog zakončila větou. Nával mi lové, nebo tě dám k sudu pro pobuřování. Kazatel stál jako opařený s hubou do kořán a patrně proto, aby nebyla ještě větší ostuda, opustil hospodu za řehotu těch, kteří s ním sympatizovali, i těch, co mlčeli. V každé obci je někdo, kdo si o sobě myslí, že je dokonalost sama.
Jeho spoluobčané jsou v jeho očích nenapravitelnými hříšníky, jen on je ten jediný správný mravokárce. A přitom ho ostatní znají jako nevzdělaného, samolibého omezence. Proč se mu tedy dostává slyšení? Snad proto, že dnes je celý svět nespokojený. Každý baží po bohatství a snaží se, aby co nejlehčím způsobem přišel ke jmění. Dělník nadává na nízkou mzdu, obchodník na mizerný kšeft, rolník, že ceny výpěstků ho neuživí a úředník nebo učitel mají nízké služné. Každý z nich naříká, že mu peněz nestačí. A tak si kdekdo poslechne kecálistu a reformátora bez poskvrny, aby se ujistil, že na tom ještě není tak špatně. Nechce se sám strapňovat a dělá mu dobře, že slyší a vidí, jak jsou jiní na tom mnohem hůře. Tak nějak to nechápu. A neumím se smířit s tím, že plané a nejapné řečičky by měly hýbat světem. Slibuju, že já jim nenaletím. Musel jsem ti to napsat, protože srážka s blbcem je horší, než se nechat kopnout od koně. Z Lhotky na Hamrech zdraví tesař a bratr Josef z Ignáca. Nedatováno kolem roku 1901. A tak jako mě minule překvapilo v Librexu s tím křtem, tak mě teďka překvapilo taky a já mu chci moc poděkovat. A chci mu poděkovat za celou práci, kterou se mnou na té radnici dělal. Jirko, díky.